ztratil míč. Nakonec se ještě získá, Mangas musí střílet. A bohužel pro nás. Bohužel, tohle jsme teď vůbec nepotřebovali. Tomáš Kizlink nedal. A Mangas ke skórování. Tohle vyložená šance byla. Nepotrestal. Petr Šafarčík nakopl motory, ale nakonec ani koš, ani faul. A naopak to vypadá na snadné body na druhé straně. Je to koš faulem. Takže teď jsme si mohli dovolit sebrat. Tomáš Vyhodal velmi dobře zabral teď v obraně a Mangas, by to byla těžká střela. Tak... Je to na jednu stranu dobře, že hráči se hledají navzájem, ale tohle už, jak říkáš, bylo trošku moc. Mangas si teď dobře ponechal míč. Velmi rychle, teď hosté Mangas si teď zahrál jeden na jednoho do Davida Pekárka a prosadil se. A já myslím, že Questovi už je potřeba přistoupit, i když je na půlce hřiště. Petr Šafarčík byl zblokován. A jsou to snadné body. Teď bude následovat nepochybně timeout.